uvolněně koleje. Prosím, věnujte zvýšenou pozornost opravenému hlášení. Opakujeme. Hlášení o změně koleje. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Spěšný vlak číslo 1974 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží přijede mimořádně na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, pravidelný odjezd 16 hodin 0 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Prosím pozor, spěšný vlak číslo 1974 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, přijíždí mimořádně na kolej číslo 2 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, spěšný vlak číslo 1974 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, přijíždí mimořádně na kolej číslo 2 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Adamov. Spěšný vlak číslo 1974 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží přijel mimořádně na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, pravidelný odjezd 16 hodin 0 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4751 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Skalice nad Svitavou přijede na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 13 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4724 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Březová nad Svitavou, pravidelný odjezd 16 hodin 18 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4053 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Rájec Jestřebí přijede na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Hlášení o změně koleje. Prosím, věnujte zvýšenou pozornost opravenému hlášení. Opakujeme. Hlášení o změně koleje. Žádáme
žádné cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4054 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží přijede mimořádně na kolej číslo 2 pravo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Rájec Jestřebí, pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Prosím pozor, osobní vlak číslo 4054 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Rájec Jestřebí, přijíždí mimořádně na kolej číslo 2 pravo od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, osobní vlak číslo 4054 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Rájec Jestřebí, přijíždí mimořádně na kolej číslo 2 pravo od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Adamov. Osobní vlak číslo 4054 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží přijel mimořádně na kolej číslo 2 pravo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Rájec Jestřebí, pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4729 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Březová nad Svitavou přijede na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 4752 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 47 minut, který dále pokračuje ve směru Skalice nad Svitavou, pravidelný odjezd 16 hodin 47 minut, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 5 minut z důvodu čekání na přípoj. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4752 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Brno hlavní nádraží přijede na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Skalice nad Svitavou, pravidelný odjezd 16 hodin 47 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody.